ja som len partnice, a vítam vás u dalšího videa, tentokrát velice netradičního, neobvyklého, a to proto, že si konečně za tu dlouhou dobu, co natáčím Pokémony, zahrajeme Pokémony. Ano, Pokémoní hru, a to Pokémon X. Vybrala jsem si už startera, vzala jsem si postavu, prostě ten začátek už jsem udělala, vzala jsem si teda Frukyho a momentálně jsem nevím v jakém městě, to se hned podívám. Dolní obrazovku vám natáčet nebudu. Pojď se podíváme, v jakém jsme městě tady. Ty texty mě moc nezajímají, no. Jedno. Jsem to nestihla. Sorry, jako jestli dělám něco špatně, tak se moc omlouvám a asi jsem docela dost strapním, ale Pokémoní hru hraju poprvé, nebo předtím jsem měla Mystery Dungeon, ale to je nic. Centralin Forest. OK. Půjdeme ještě tady někam do trávy, ať si na XP-me Frukyho. Hej Pikachu, s tým, možná se ho chytím. Měl bych si chytit Pikachu, nebo na něj ještě narazím mužáci, třeba. Ale OK, chytíme si ho. Zkusíme kvůli tak. Uvidíme. No, jako trochu mu to uberal. No. Sakra, jsem si měla zvolit někoho jiného. Já zapomněla, že water je, že water má, no, že elektrik je dobrý na water. No, nicméně změníme si asi Pokémona. Nebo že bychom to s Frukym dodělali. Ale, tak jo, ale použijeme znova Quick a tak, pak už si dáme jinýho Pokémona, například Bunnelbyho. Já už jsem si chytla Bunnelbyho a Fletchlinga, takže chudák Fruky. Musíme si zvolit jinýho Pokémona, takže si teda zvolíme Bunnelbyho. Zvolíme si Bunnelbyho, kterýho jsem pojmenovala Intelligent. Inteligentně, no. Je Agility, zkusíme použít další, nevím co, jaký útok dělá. Ale docela nám bral. Je to hustý útok. No ok, tak dáme třeba Leer. Ten Bunnelby má takový zajímavě vypadající útoky, sorry, teď jsem s tím hnula. Tak. Ale chytíme si Pikachu, takže je tady. Tady. A jo, chytíme si Pikachu. Výborně. Pikachu. Jo, máme. Výborně, gacha. Pikachu. Je chytřený, tak zvládnul to Bunnelby, ale jsem hodně zraněný, nejsem jako Frukty, takže. A jo, jsem šla vnitř. To je dobrý. A tak jsem šla level 4. To je ještě lepší, ale budu si tě muset ještě trochu trénovat. Dobře, takže nově máme Pikachu, což je moc dobře. Podíváme se na našeho Pikachu. Jo. Ne.
Tak. Dávám se do tašky, protože... Tak mi to bude asi chvíli trvat, než se volečím ty pokémony. No ok, tak... Jo, dali jsme Rikimu potion. Ne, ještě ne. Co? Co ty? Nevím, tak mi prostě nejde vyléčit Flukýho. No nic. Co nám omlouvám, ale jsem za to nechto. Nevím, no, ale já se je fakt musím vyléčit. Aspoň toho barvu bych ho. Já jsem s tím vlastně chýbla. Aspoň toho barvu bych ho. Hop, takhle. Tak, počkej. Ježišmarja, za to mám se sama mluvám, ale hraju Pokémoní hru vlastně poprvé. Já jsem předtím měla Shin Mystery Dungeon, ale to je takový reality. Počkej, potion. Výborně, aspoň že Pikachu nám jde healnout. Tohle video bude asi dost dlouhý a přitom se tady nebude dít nic. No nic, tak budeme útočit asi s Pikachu a Fletchlingem. Tak si... Ale vylečíme si možná ještě toho Bumblebeeho. Takže... Hop. Jo, tam to taky pílo, což je dobře, ale teď už bychom mohli nějak pokročit a nějak si expit například Pikachu. Až. Tak se na koho tady narazíme, doufám, že na Fletchlinga nebo Pidgeyho. Jo, výborně, na Fletchlinga, protože máme přeci Pikachu, ne? Chci se zvolit Pikachu, protože... Jo. Tak. Zvolíme si Pikachu. Výborně. No tak jo, fight. A Thundershock. Ježiš, teď jsem s tím hejbla. Jo, takže to nebylo efektivní, je pravda, že Fletchling je i fajn, pokud to jen dobře, možná až Fletchling je fajn, nevím. Jakože moc mu neubíráme. Tak zkusíme Tailpick. Aha, my jsme zkoušeli předtím. No ale zatím to trvá 9 minut a zatím se tady nedělo vůbec nic. Zvolíme si někoho jiného. A nebo rovnou utečeme, jo? Nebo rovnou utečeme. Takže hop, run. A ještě nevím, proč nechci tímhle tím ztrácet čas. A musím se zase voléčit ty pokémony. Jo. Tady. A
A vylečíme se ještě v Rukýho, doufám, že tentokrát už to půjde. Zase. It won't have any effect. Já nevím, s tím healováním Rukýho mi prosím vás poraďte. To nevím, jak s tím. Tím jsem si ale vyplejtvala potion, takže docela dobrý. No tak, nevím, zkusíme jít třeba tady. Zkusíme jít třeba dál. No. A tady nechci moc chodit tou trávou. No příště snad to nějak s tím healováním vyřeším. Já vím, že se mi asi teď posmíváte, že za to, jak neumím vyhýlovat Rukýho. Já se posmívám sama sobě taky. Zase pensíl. No, tak jo. No, tak použijeme, nebo mě by ho. No, třeba Ignity. Jo, neplatilo to na nás. Tak zkusíme Lír, jako on na nás. Já teď jsem se asi hmátla prstem na tu horní obrazovku, co? Omlouvám se. Ježíš, skrč, no tak ten jako trochu nám ubral. Jo, tak zkusíme teda teďko. Ale mu to nějak neubírá nic. No, tak aspoň ten teďko. Vidím, že už natáčíme 12 minut. A zatím se fakt nic nestalo až na moje neumění vyhýlovat Pokémona. No nic, tak dáme znovu teklo. Když mě teď hrozně bolí za krkem. Chápu, že vás asi moje zdravotní problémy nezajímají, ale já když to tady natáčím, tak to mám na stole tady nějak postavený a musím stát před stolem a takhle ohejbat hlavu, což je celkem nepříjemný. No, takže zase dáme toto. No a konečně ho to zabilo. Výborně. Jinak rozhodně bych si někdy chytila Noibata. To jo, to se do příště podívám, v jaký je oblasti, jako v jaký oblasti je možnost ho nalézt. Ale to bude, předpokládám, až někdy za nějakou dobu. Jo, tak zápas, jdeme na zápas. S nějakým chlapečkem tady, tak se aspoň něco stane v tomhle díle. Jo, ale jo, zvolíme si toho Banobyho. Zkusíme Eglity, já nevím, jaký útok je na koho efektivní. Taky zkusím zjistit, co bych si ještě chytila, nebo spíš koho. A možná Helioptila. Ten nevím, kde chytit. No, vidím, že Eglit mu neuberalo. Jsem si toho teda všimla, brzo. No nic, použijeme Lír. No mu aspoň něco dalo, že? Doufám, že jo. Asi něco. No tak, zkusíme teda Tackle. Naštěstí ten jeho string shot, nebo jak se to jmenuje, ten útok tolik nedává. Hej, tak ten tackle mu dává hodně. To si budu pamatovat, že Scatterbugovi dává tackle hodně. To je docela důležitý vědět. Takže znovu použijeme ten tackle. A pak už bych ten let's play fakt, no let's play, nevím, jestli se tomu dá říkat let's play. Možná, tak pak už bych ho rozhodně ukončila. Protože to je prostě
moc nezajímavých a fail věcí najednou. No to jsem prostě já, no. Jo, tak výborně, aspoň se nám takhle hezky nakonec, takový hezký konec se nám Bunnelby dostal na level 5. Což pěkný, což je pěkný. Co? Nevím. Tak. Ježiš, se ti proti nám Fletchling, jo. No tak, jak jsem říkala, já už bych ráda neutekla, ale ukončila Let's Play. Fakt je to už dost dlouhý. No, takže asi se s váma už rozloučím. Mějte se krásně. Vím, že tohle ten Let's Play byl o něčem. Omlouvám se, když tak mě poraďte, jak mám vyhýlovat Rukyho. A čau!